Takže potřebujeme vymyslet strategii, jak bychom zaútočili na nepřátelské vojsko. Nějaké návrhy? Já mám. Předveď. Takže zde máme armádu. Když zaútočí armáda tady, a ostatní se schovají semka, oni půjdou po ní, a ona se stane semka a oni zaútočí na ní. Dobrý návrh, někdo další? Já. A my chceme na předvoj. Jsou banditi. Tady se naše vojsko by mohlo být. Ještě někdo další nebo vše? Já mám návrh. Povoláme jednotky z zálohy a rozdrtíme je plnou silou. A všichni budou pryč. Dobrý nápad. Takže bychom mohli jít na Prusku. Jdeme na to. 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 Jd